Do Dolní Lutyně dodala firma THT Polička novou cisternovou automobilovou stříkačku Tatra Terra. S financováním zářivě červené cisterny pomohla obci Česká kancelář pojistitelů z fondu zábrany škod a Moravskoslezský kraj. Světelné výstražné zařízení je modročervené kombinace. Přední část vozu je osazena elektrickým lanovým navijákem. Pod nárazníkem najdeme asanační lištu. Mezi kabinou a nástavbou je uchycen pneumaticky vysouvaný osvětlovací stožár se 4 LED světlomety. Kabina osádky je jednoprostorová, nedělená se 4 dveřmi. Tatra je vybavena převodovkou Ellison s automatickým řazením rychlostních stupňů a s hydrodynamickým měničem. V opěradlech zadní řady sedadel jsou uchyceny dýchací přístroje, mezi nimi jsou uloženy náhradní tlakové láhve. Na obou stranách nástavby jsou umístěny LED stavoznaky znázorňující množství hasiva v nádrži na vodu a v nádrži na pěnidlo. Konstrukce účelové nástavby je vyrobena z profilů ze slitiny lehkých kovů spojených technologií prismatických šroubovaných spojů a oplechována hliníkovým plechem. V zadní skříni je namontováno požární čerpadlo poháněné od motoru vozidla. Použité čerpadlo umožňuje zásah při použití nízkého nebo vysokého tlaku, popřípadě kombinovaný provoz. V pravé zadní schráně je výsuvný prvek s hygienickými prostředky pro základní očistu hasičů u zásahu.